Nazdar, psychopati. A sledujte. Zákon, obchod vínem, vinným moštem a rmutem. 1907. Takže tohle tady někdo dal lapákům. Proč natáčím tohle video? Ale půjdu malinko potichu. Kdy opět tady jsou ostraváci. Volali mě, já říkám, jsem doma, chystám se za Jirkou a Maruškou. Co si myslíte, že po mně chtěli? A Milan. Atakují ho tam údajně nějaký Slováci. Lidi, já jsem na těch bezďáků. Sorry, herců. Nezbavím. To fakt nejde. Ale jednou musím říct ne. Vždycky se to někdo může prý, ale... Asi za ožíračku, protože se tam ožírají. Jdou tam normálně. Do mě odhalil! Kurva, asi komáři! Já jsem si... Přijel na chvíli půjčit. Hele, ty jsi sám? No. Prečo? Ale mě ani. Ne, neberu tě, neberu tě. A kde jsou ľudia? Tady máš dva ľudia. No, a tam mi mají. Nový tepáky. To jsou moje. To mi dala ona. To jsou dámský? Ano. Chodí a nemá jako nic obličení. Nic. Nemá nic obličení. Čus. Hele, že tady máte zase vajnos. Jo? Zdár, zdár. Ahoj. Jsme tu po třetí. Aleši. Po třetí a naposled. A pro Vikinga mám... Rumburak. Asi jo. Že by? Ne, ještě úplně nic, ale možná dostaneš obrovský balík vína. Ale ještě nevím. Ale rádio ne. Ale rádio? Rádio taky třeba. Ale teď hlavně teda o to víno se hraje. Tak poslouchej. Otázku. Jo. Vrať se do doby 95. rok. Na dráze. Dráha? No, furt poslouchej ještě. Pracoval, zpracoval. Možná to bude vidět, ty jsi tam asi nedělal, že jo? Já se dělám dole, dole. No, já taky. Nějaký Igor, 20-letý Ukrajinec. Hraje se o hodně vína. Vole, tak si vzpomeň. Možná já si myslím, hele, o 20 litrů bych to viděl, možná. Bohodně. Bramboráku, vzpomínej. Zatím to vypadá, že ty vajnosy budou ale prázdný. Dám ti nějaký iniciály. Učil jsi ho na nějaký ještěrce. A.
A Moravec by to věděl. No, to není. A je to vyložené na tebe. Tam jde o to, jestli si vzpomeneš na toho člověka, tak máš ty vajnosy, on ti je pošle. Momentálně byli v Mostu. Igor má teda manželku Zlatuš, ale to nebudeš vědět, Jandovou, to teď on se... Je to, hele, 95. rok, bylo mu 20 let. Dám ti ještě nějaký iniciál, jo? Chceš ještě něco? No. Zatím ti jako nic? Nic ti netrká? Ještě mu to ne, je to. Ty vole, to nebude vajnost, ne, vole, to je škoda. Tak poslouchej. Nějaký jméno, Jaroslav Gürtler? Gürtler? Možná. Vyšlo, ale ten nedělá, toho jsem nezaučoval přímo, ale toho jsem ten... Přihořívá? Byl u toho. Ten potom dělal na komandu. To nevím, ale je to jeho strýc. Je to jeho strejda. On vlastně ten Igor voní bydlel. Dám ti ještě indicí další, já jsem to musel napsat. Byla tam nějaká paní Slavíková. Ještě... A už je doma. Už je v pořádku. Takže počkej, co? Naděja Slavíková. No, my se bavíme, ale potřebujeme to Igora zjistit. Jestli si ho pamatuješ už. Igora, Hele. Ale Naděju Slavíkovou znám. Trošku záleží, jakože se pamatuješ. Tak co teda? Tak co teda? Pamatuješ si ho? Jo. Ale bohužel jsi nespomněl, ale... Nespomněl jsem si přesně. Takhle, kdybys třeba aspoň Zlatuš zaspíval nějaký song, tak si myslím, že by k tomu přihlíd. On to teda chce poslat. To dělám já. A potom chce i za tou přijet. A? Přijede. Je vítá. Tak hele, kdybys třeba Zlatuš hodil nějaký songáč, tak si myslím, že třeba by se... Zaspívej. Ale jako je to pro paní. Zaspívej. Takže... Nějakou lehčí. Sepulturku asi ne. Sepulturku asi ne. Nějakou lehčí. Myška v Díře? Ne. No jak chceš, to si myslím, že neuspěješ. Ale Míško uspěje. Vy teda pojete se mnou, vy jste tady zase nějak člověče vybavili. Vajnos. No. Míško uspěje. Míška v Díře. No jo, ale trošku taková, no jak chceš. Neznáš třeba Ruskou? Já si myslím, že Ruskou to bys to rozstřelil, protože to je Ukrajinec, který tady říkám, je od, já nevím kolika, 95. už pracoval, takže. Ale furt mě ta hlavu kdyby. Naděju se Slavíkovou znám. Počkej, já tam mám ještě jednoho člověka, ale to už je poslední iniciál. Jej to! Ok, jak jsem to hodil. Jejho. Ale šídak. Manžela znám. On tam je? Zase mě dneska prozváněl, já už mu ani nevolám zpátky, nevím, co ani chce. Ani nevím, co chce, chtěl po mně. Tak počkej, poslední iniciál. Tam se vystřílel moc. Já už to jsem si napsal, že to ani nepřečtu normálně. Jirka Fribert nebo Fridert. Friedrich? Ale to je, stačí to. To je další indicie. Friedrich. Ale já myslím, že to teda možná napravíš tím songáčem. Dělej. Vy půjdete teda se mnou? Jo. Půjdeme na otočku. Jo, pak je chcete ještě přivíst tyhle lidi? Ne, my koupíme brambory. Brambory. No, my tu nechce, kvůli majstera, my tu nechce. Ne? Co? Kdo? My přijdeme. Majstnou lidi nechce? Ale ten je hotový. To se nebrá. Ale či no, jo, ne, hele, ty jsi, ne, ty jsi. Si... Ten je hotový. Majstera nikdo nechce. Budeme tady sami Liborku boj, já přijdu a... No tak víš, jak to tady dopadne asi, ne? Oni se bojej. Majstera nebojí. Majstera se bojej? Já zle. Ty si připrav písničku a já jsem tady, já tam jenom vběhnu, co tam zase po mně dneska chtěl. A půjdeme na otočku. A, takže Igor je viděl. A ty jsi říkal, jestli si ten Ochmelka vzpomene, tak pošlu balík pro svajnosu. No a tady máme teda hlídače. No, takže nevím, jestli normálně tady jsem opatrný. Majsteros? Ano. Ne, v pohodě. Tam jsou vepředu lidi, proč tam s nima nejseš? Když tam mají vajnosti, mají tam všechno. No. Ne, já s ním končím. Jo? Jo, takhle. Aha, protože říkám, tam to mají docela dost a ještě jdeme teď na otočku pro něco. Dobrý, můžeš to zvednout? Jo, já myslím, že nechceš ani vylejzat. Ale ne, hoď to nahoru, prosím. Počkej. No, jo, ty tady ležíš. No, tak počkej, no. Tak tam nejdeš? Jo, on doma na nabíječce. A jo? Ne, já vím. Mně to říkal ten člověk.
neboj se. No, tak zítra tě ho přivezu. Tisně. Kdo ti to říká, jaký člověk? Tisně jsem přijel, řekni, nabiju ti telefon. No. A už ho dva dny nemám. No to bylo včera, majznere. Kdy to bylo? Jaký to byl den? Předevčírem to bylo. No, tak ti ho přijezu zítra. Potřebuješ ho teď jakoby nutně, akutně? Nepotřebuju, protože potřebuju ještě s tímhle. Jo, tak ale dneska už pro ně nepojedu, zítra tě ho přivezu. Jdeš tam k ním? Samozřejmě. Nejdeš? Já bych se musel zase ustrojit, ale mám ponožky. Jo, no tak na to ser. Ale já ještě se jdu otočit do krámu, jo? Takže jestli tady ještě budeš, tak přijdu, jo? Jo. Tak zatím jebej. Jo. A že majster opět v klasickém stavu. Pušinec, to ani, ale já už to ani nebudu říkat, protože to je furt dokola a zase tady. Kondom. Normálně tady je šprcka. Tak asi šprcák. Hele, tady doma leží na zemi šprcák! Šprcák! Od koho to je? A viděli jste tu ceduli, ten zákon na vajnost, viděli jste tu ceduli, co tam je? Jo, to. Kdo to tam dal? Milan. Kdo to vzal? Tak co? Furt se tady hraje o obrovskou sadu vajnostu. Nebo když to svakne Libor, tak možná to dostane Libor místo tebe. Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak námi postaví, starý pec až není doma a mladý je ožralý, takže si to udělám sám, protože jinak je to drahý, musím zase šetřit, protože jinak někdo se tak musí čáká. A pusinku pro Zlatuš? Mňamiky. No, mňamíky to docela z toho vylepšil. Je to tak. A tady taky? Pro Zlatuš? Zlatko. Zlatuš. Jsem já. No, co tady máš? Jo, ty máš kalíšek? Já ti zaspívám něco lepšího. No, tak vracím se dobrou nad ránem, kvalitním vínem omámen. A vedle mě zvrací princezna a dál to neznám. To si myslím, že budeš taky odměnen. Hele, jdeme, ať se ještě otočíme, protože ono za chvilku bude tma. Furt tady nemáte žádný světlo. Odešlíte světlo. Já mám lampičku. No a my přijedeme, já nevím, pojďme do krámu, akorát se stavíme do toho a hned jsme tady, jako do... Tyčinkos. Jakou tyčinkos? Oni chtějí tyčinky a brambory si vezmeme. No? Slaný? Tam nechej. Tam nechej vína. Jo, aha, jo, Jirkovi dal. Že hej do toho jít? No, a tak můžeme se ještě stavit, jestli jdem do krámu, jak chcete, no. Já tam jedu, já tam potřebuji zase dát benzín tomu. To nechej tu, dobře. Jirkovi benzín. Sandokáne, Libora, nespí. No uvidíš, já tě pomoj, kam, kurva. Co? Ne, volno. Počkej, já přijdu, já tě pomoj, kam. Pětnica, sobota, volno maju. Tak dívej se, Aleši, jsme my normální? Ne. Jsme tu po třetí? Nejste. Že ne? Ne. A já jsem normální. Já myslím, že ne. Taky. Ale kdybyste mě nevolali, tak já sem nejedu. No, ne? Ne. Já jsem ti napsala, víš jak, že? No jasný, to bych se na tom mohl normálně klasicky vychcát a říkám... My se nudíme v té Ostravě, to hodně. Ukážu vám teda ještě říkám Jirku a kalíšky tam se rozdájí. Doufám, že nebude miluju Marušku. Chcete vidět jako ještě... Já taky miluju. No, ještě vám můžu ukázat, kde spal Filipos a nyní to obydluje prej Likou s Bruslosem. Chcete to vidět? No, dobrý, takže já dám stopek. Ale jsme na místě, kdy teda Carlos mě říká docela zajímavý info. Pojď si. Jak to bylo? Nejdřív taxík. Od nádraží. No přijeli jsme prostě na nádraží. No. Liboros, nebo Libor, nás jsem prostě čekal. No. A chtěli jsme prostě podle jeho nakoupit. Nakoupili jsme, volili jsme taxíky. Jo, on si objednal, co máte koupit. Libor. No, ale my jsme se to ptali jako tak. Jo. Ptali jsme se. No. Tak prostě jsme to koupili, jedno s druhým a voláme taxíka. Jeden taxík údajně přijel, který nedorazil. A řekl jsem mal na rovinu, že vezme prostě Liborosa, že tebe znají jedno s druhým. No. Tak potom, že čekáme. Čekali jsme, nepřijel, voláme cenu tu značku a zase nepřijel. Věděl, že tam asi stojí Libor. A pak jedu prostě na rovinu na nádraží.
za těma drahšíma, co znám, jak jsme jeli na ten hrady, jak jsme to byli. A prostě řekl, jak jsem mu řekl, že je bezdomovec a že to bude znajít, takže ale 200. No a to tady je asi 5 minut chůze. On ti řekl, že Libor nemohl dojít. Oni tam normálně choděj, somrou. Ale přišel normálně na hrady. Normálně tě Libor opět vyjebal. A on tě pak teda vyhazoval, Libor? Ne. Nebo Meissnera, nebo co říkal? Meissnera. Až tam potom byl Meissner. No. Tak já říkám, neho tady, a on vyhazoval, ale potom řekl na rovinu, nebudu tady lhát. No jo, řekni to. Tak prostě i mě, co mě zklamalo, že fakt řekl, až, bo my jsme chtěli, my jsme koupili jídlo. No, já jsem tam viděl, Tak se špekačkovalo a prostě potom píčo, prostě, že až si udělali oheň, kde chcou a už prostě nás vyhazoval. Vás vyhazoval, který jste mu přivezli žrádlo a vajnos. A pak to změnil. Jak, jak to změnil? Nemá rád, prostě Jo, hele, leží, to tady je likvouše, tady to je likvouše, takže už to tady zabrali. To mikro poznám, no. Tady, hele, už tady mají vajnosy, hele, takže to tady bude... Konečně jsou někde, kurva. Co? Konečně jsou někde, protože... No, ale to tady zlikvidujou do, já nevím jak dlouho, 14 dní a bude tady prostě brutál bordelos. Jako alespoň nějak... Hele, už začínají s lancema, podívej, jsou tady asi 2 dny. Tady už začínají... Tamhle, už to tady začínají normálně okupovat. Radši podívám na sránce od rozkač. No. Takže Libor je fakt velice hodný. Každý má svoje. Já jsem si myslel, že každý je fakt. Jo, takže mu to přivezete z Ostravy, nakoupíte, budete to taxíkem a on nás bude vyhazovat. Každý má svoje mouchy. Každý má svoje mouchy. Ale tady to jsou ne mouchy, to jsou... Plev! Obří mouchy. Sloní mouchy. Je to prostě fakt plevel, pičo. No. Ale jako zastanu se zase, kurva, Sandokan, ne? Jo. Jo, Sandokan je úplně super člověk, to, fakt. To moc neznám, jo. On to je bývalý jako... Ten Sandokan je super. Tanečky, jídlo, všechno. Jo. Furt nás obsluhuje. Ale takhle, on to je asi, perfect, říkal, no. Myslím, že pochází z Rumunska, tak jo, asi ta pohostinnost tam je v nich zakořeněná trošku jinak. Je úplně jinačí, ale super, vážně, Libor. Sandokan... Hele, jdeme se, sedneme a jedeme. Tak. Naši oblíbení herci si objednali tyčinky, plány, ale řekni, co chtěli. Co chtěli, no, tak tyčinky Bohemia, které jste... Jedině jako, Bohemia. Jedině Bohemia. Pokud nedovedete Bohemia, Bohemky, no. Tak se nesmíte vracet. No, jasný, jinak ještě k tomu taxíku, já jsem to úplně přesně nepochopil. Libor právě ty už prozváněl z čísla. Ne, volal mi přímo, přímo mi zavolal. Od Sandokana. Kdy přijedete, čekal na ně u nádraží. Což je chůzí 5 minut, jakoby, normální člověk, Libor 10. A můžu? 15, jedna verze byla, no. Že ho tam dovezli a druhá verze, že tam přišel. No přišel, kdo byl dovez. No. A pak vlastně Libor se dožadoval odvoz taxíkem, že už nemůže dojít. Takže za 200 taxík se. Ale to jsme hodinu čekali, hodinu před Albertem. Ne, to už není možný. Dva taxíky odmítli, až jsem měl zatím nejdražší, jsem šel. Už poznal trošičku herce, poznal se. Jo. Ty jsi tomu nevěřil. Ale až na potřetí. Na potřetí. A v tomhle týdnu. Vážně. Ale jedeme ještě za Jirkou a Maruškou a ještě se tady na tou bohu. No. Takže herci už se chtějí vozit teda jenom taxikem, nechtějí vůbec chodit, chtějí litry, to znamená litry. Vajnosy to si řeknou, hele, co tohle to? Já si myslím, ten Libor a spolu moc už jako s tím neuspěješ, ne? Ty chtějí jako už asi dražší. Tak možná bych uspěl, ale já nevím, jestli ta značka bude vonit, no. Ale vy si tam chcete... Vonělá ale už až, jak jsem to poznal, tak asi myslím, že už... Jinak řekni, Libor, co říkal o mně, že na mě se chystá. A to není fake, chlapi. Řekni to, ty jsi tam byl, s nima seděl. Protože já tady jsem zaprvé, bohužel, nebo boudík, to je jedno, to můžeme budete pomlouvat. Jsem tady v tomhle týdnu, za 5 dní, po třetí. A teď jsem to poznal těžce, až dneska. Jinak jsi placený, navedený herec. No, hele, řekni o tom ještě Liborovi, jak říkal, že mě někdo má zbít, jak to bylo? Jo. Že přijede nějaký, no teď bych kecal, aby to... Jméno říkal dokonce, jo. Ten komentář, ten... Urypůš toho komentáře jsem zapomněl, víš? Scénář? Ne, tak to počkej, řekni to, ty jsi taky slyšela? Jo, ne. Ty jsi to slyšela? Já umím mluvit jaká, víš? Jo, tak povídej. Ať nemám hodinový video, no. Že prostě přijede nějaký frajer, o kterém jsem jakože nevěděl, až jsem pochopil, že potom na tady toho člověka, který je živý, jedno s druhým, i když prostě to, ale že 8 hodin, abych mu já ještě pomohl, Liborovi,
Jo, proti mně, proti mně. Jo, přesně. No a když jsem přišel, tak mě Libor téměř začal líbat. A přesně, a to mě přímo úplně dostalo, píčo. A říkám, tak to je konec, píčo, tak hned na facky, prostě. U Libora i u Majsnera to je. Ahoj, psychopate, otočíš se a kudla dozad. Přesně. Hele, jdeme teda ještě za Jirkou. A když jste feťák vymrtký, jo, co mluvíte v tom videu? Jo, abyste viděli, byl jsem připítý. S prominutím. No, počkej, jak jsi tam píchal do žil, to bylo co? Tak to... Hele, stavíme se ještě za Jirkou, za Bohunou a možná tam normálně se ožereme na sračku, ne? No, přesně. A co jako? Máme se z toho posrát? A jebem! Jebem to! A víte, vymrtký. Jste tady? Ale my tady jenom v rychlosti a ještě se vrátíme. Přijeli za mnou, já jsem teda vzal sebou, jo? Návštěva mu je, nevadí? Ostrabáci! Koupil jsem vám Benoš. Oni teda vám... víno, můžete víno? Oni si chtějí s vámi ostraváci připít. Tady se vaří. Čau. Já jsem přestal, Aleši. Jo, ahoj Maruško. Já jsem skončil. Hele, to je. Carlos Renča. Prosím tě, já jsem tě ráno viděl tam u Aziláku. Po půl sedmi. Já jsem viděl, jak jsem měl na majáky. Jak jsem to měl na majáky autový jezd. Hele, neviděl. My jdeme ještě v rychlosti za Maruškou. Za Maruškou. Za Bohunkou. Milan nás volal, že tam jsou nějaký Slováci, že tam atakujou. Takže jim dáme jim majnos. Tři vlasy jste dostali. Benoš, prosím tě. Nelej to do ohně, zatím, hele, potřebuji pak ten kanister, tak si to tam jenom vylej. Hele, co tady vaříte, já mám hlad. A oni tady s vámi chtějí dneska popít. Víno. Malinko jenom si přijde. Víno. Tyjo. Hele, to jste jediný, co takhle žijou, řeknu, jako na ulici a takhle to tady mají vymakaný, to bez prdel. Hele, jdeme se tam podívat, vrátíme se, dokud je světlo. Určitě. Tak vezmi to rozbitý vajnos. A co? Můžeme se vrátit? Můžeme? Samozřejmě. Ne, my se ptáme. Ostraváci jsou slušní a ptají se. Víš, že já jsem drzej, mě to jedno, já sem lezu a je to... Ale za chvilku jsme tady, jo? Za chviličku. Zrovna jsme přišli do Majka večeři. To je vynikající. Co? Já nevěřím, kurva. Já nechci si svoje... Neváří, ale kurva jako na to, že to, ale, co je na ulici, nechci říkat bezmoci, ale... Ať je Jirka s Maruškou jaký jsou, tak přesto jsou normálně na tu hygienu. Tam normálně, já si tam na mídlo. Já si na mídlo, bez problému, tam jo. Tady to ale... jsou nejnormálnější lidi, ale... Samozřejmě Jirka taky chlastá, dělá píčoviny, ale neberu. Ze všech, když to tak vezmu, Liko už teda řeknu ten takový nejupřímější, můžeme říct. Jo, jako jo, můžeme, jasně. Ale hele, já už to víceméně budu, udělám takový shrnutí. Mě teď napadlo, autenticky, to znamená, nevím ani, co to je za debilní slovo, že já si všechny obejdu, udělám od nich takový medailonky a rozloučím se se všema a popřeju šťastnou cestu. Co si o to myslíš? No bylo by to špatný, ale, Myslím, že je to pravda, tak by to mělo být. I když všichni s tím nebudete souhlasit, ale já si myslím, že by to mělo udělat. Když budeme všichni mrtví z toho, že nebudou ty videa, ale bohužel. Ne, všechny obejdu, řeknu Viking, tohle, až si k tomu řekne, co chce, podám mu ruku, přeju ti hodně štěstí do života a třeba se k tomu vrátím v zimě a nebo už nikdy. Fakt nevím. Záží, přijďte a ne se jenom dívat a tam píčo mrtkoviny psát, vykoněny, vymrdané. Jasně. A to říkám zás z toho důvodu, že vidíte ty a zase řekni Ostrava feťácky, ty mrtko. Tak přijď a zaží si to. Ty na němu víc, ty od toho... Nešat si ho! Bohužel, tak jsem si píchal, tak. No, to... Koňský dávky, hele, já dám stoupinky, to nemám milion hodin, vole. Lidi, nechápu, ale našli jsme okamžitě houbu. Křemenáč, tady je druhej, hele, druhej. Takže to normálně vezmeme Marušce. Počkej, vole. Křemenáč, ty... do tý její, nevím, co to tam má za tu zeleninu. To je neužitelný. Co? Ty jsi to hodil jako slimáku? Oh, ten byl fakt hnusnej. No, takže tady normálně na homeless stezce se nejde úplně všechno. Ježiš, ten blok. Teď já jsme tady, možná dojde k nějakému, nevím čemu, protože tady mají být údajně ty Slováci. Nebo kdo? Helekejte se, Bohunko! Jsou tady ty Slováci? Jsou tady ještě? Co? Aha, teď já jsem speciálně jedu. Hele, přišli vás pozdravit jenom lidi z Ostravy. Nebudem otravovat, jenom čau. Chcete vajnos? Čau, blázni. Chcete víno?
Tak dojdeš si proto, že tady nemusím skákat? Mě se jedno rozbilo, víš? Ne, ty. Tady. Ne, počkej, bunka, ne, ta nedojde. Ne. Pičo, ta nedojde, fakt, no. Jedno se mi rozbilo. Ta, jedno nám spadlo, tak je, malinko teče tady to, tak opatrně, tohleto. To spadlo nám z ruky. Oni zase jsou Ostraváci, oni pijou, že jo, klasicky. No, my pijou. Ostravá! A musíme je pít se všema. No, no, pojď, pojď jenom, jestli je pozdravíš. Seš v pohodě, staneš? Přidej si, prosím tě. Co, Bohunko? My jsme Ostraváci, nebo mám tam skočit. Dolezeš sem, Judo? Podržím tady. Ne, když máš tu nohu, ne. Ne, to je na to přežiju. Počkej, já tě nechci jakoby... Ne, pojď. ...za pozadí. Házej. Ha, tak tady to ještě víno a to takhle si ho dej. Ono je prasklý na jedné straně, jo, protože jim to spadlo z ruky. Ale dobrý, kdyby se ozvali náhodou, tak prozvoň, jo? My musíme jít, protože oni ještě chtějí vidět ostatní lidi. Ale takže aspoň máte tady něco, co pít, tekutinu. A to tady poděkuji tady Ostravákům, Ostravákům. Ano, mi děkujte. Pozdrav Ostravu, pozdravte Ostravu. Čau. Čau, čau. Ale čau. Chválím tě, že dneska netopíš. A nebí, jo, nebí, nebí. Nikdy člověk neví, jak tak dopadne. No přijde. Nikdy neví, jak dopadne. Jo, Mildo, fakt. Nemáš Bohunku. Dár. Cigáro, máš cigáro? No, nebudu. Herci jsou všichni stejní. Cigo, za chvilku budou drobasy. Počkej, nemám rozbalené tíčo. Nevím. No tak rozbalil, tak jim tam rozbalil. Aaaa! Já jsem svoj Libora, už jsem v píče. Ale jo, tak donís. Máte oheň, abyste to zapálili a dali do úst? Kouřit za ně musíš. Kouřit budete sami! Jinak jsou v klasickým kahočku. Deliriu? Nebo jsem... No, nevím, Deliriu, já ani nevím. To ani neexistuje, ten název. Tam je tam napis. Dobrý. Jo, pojďte, šiši, já jsem, to jsem nenatočil. Ona si ty cigarety dala mezi nohy, tam dá do rozkroku. Přesně, tak chutnaj nejlíp. Tak dár, ono začíná pršet. Sankám. Jo, z rozkroku. Proč se to dává? To je Ostravská. Jakože to počurám. Ostravská. Kobretinka. Konečně jsem potřeboval takovýhle do píči, vole, showmany, vole, domí show. Protože to jsou herci, vynikající a... Pase. Ještě nevím, kolik bereme, bo už jsem drází, píčo. Ne, to neříkej, neříkej. Já ti hodně komentářů. Já jsem tam drází. Dejte mi tam hodně komentářů. A nějaký hejtácký, ještě no, horší jaké mě? Jo, horší. Jo. Ona chce, Renča chce horší. Ježišmarja. A co? Blechy. Takže, já tam stopím. Lidi, už mám blechy a i ty humecatky. A filecky, počkej, já tam stopím. Lidi, ještě vám si ukážu na cestě, co leží u Homeless Safari. Veka, podívej, no. Chleba, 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 chleba. A to jenom chleba. Nic, normálně jdeme, hele, já už ani nemám. Nic, to neřeš. Hele, pojď, choďte normálně po vytýčených stezkách a tady jsou všude šipky. Takže Home Safari rovně. Ne, jdeme tudy. Co, jsi normálně zmrdanej z těch trnů? Jenom jednu a stačilo. O, pozor na oči, aby tě jedinu nevypil. Vidou! To nebylo do očí! Ne, to nebylo! To bylo do rozkroku! To je si myslím jakoby asi nejlepší hláčka, vole, století! Co? Ne, teď je nová hláška. To nebylo do chaloupky, ne, to nebylo! To bylo do... Do čeho? Do uší, vole, ale už jsme zase teď počkej. Ale lidi, už je docela tma, takže já tady udělám takový spíš závěrost, protože tady půjdeme klasicky na pijatiku. Hele, už jsme tady zpátky a našli jsme dva křemenáče. Dvě houby. U cesty. Ale Bunka s Milanem tam jsou úplně káočko na sračku. Nebo nevím, jestli jsou svetovaný, nebo já nevím co. Už to máme? Víno se ani nešli, ne? Tady máte, jestli pak použiješ třeba do toho houbu, nevím. Našli jsme dva křemenáče. Co? Je tady kočička? Není? Je krásný. Je tady, já roky napřipnu. Já jsem musel skočit nahoru. Jo, já si pak nesmím zapomenout ten kanister. Roky nehlas tam. Jo, my tam máme tmu. Ale oni trošku popili kalíšky, takže jako... Oni trošku už popili, no. Ale ani si proto nedošli, ne?
Ne. Cigaretu jim dát, víno jim přinést a ještě to zapálit. Ty, nic neuděláš. No, to už je moc, to už je moc. Ale jenom připítek se, víš co, symbolický. No tak nebudeme nutit, ne. Maruško, takhle na jazyk. Nebudeme nutit, ne. Na jazyk. Když nechce Maruška, tak... Tak jak chcete, Já kdybych si to na Ukrajině nelíznul, tak tě budou hodinu otravovat, lízneš si, anebo tě oběsíme. A jak si líznu, tak mám čučuť další skleničku. A musíš, a čučuť, a jsem už dalej. No, musel. No a to, počkej, to... No, u tebe. Tak hele, ještě tady se vyjádří Ostravák a Ostravačka v rychlosti a já už to... Chceš se k něčemu vyjádřit? Nechci se už k něčemu vyjádřit, už jsem cigarety, už jsem počurala a dobré. Jo, ona mi počurala cigarety. Tak a ty si řekni, že... Poznal jsi trošičku už mentalitu našich herců? Poznal jsi to? Poznal jsem, ale nelitu třídenního tripu v pěti dnech. A poznal jsi až ve třetím dnu? Ale je pravda. V druhém už mi to napovídalo, ale jsem říkal, do třetího všeho nejlepšího nejhoršího, až jsem třetí den mi to ukázal. A je to pravda. A jestli myslíte, že on je zmrt, tak vy jste zmrdí. A zase řekněte, že jsem feťák. Ale jakože to, že já bych počul cigarety, ale už to taky dostaneš 500 korun, vole. A zvěděj, chtějí se mi ho zvěděj. A vám Facebooku máš někdy podobný. Ale říkal, takhle jsem potřebovali. Ale, to si neseru, jako. Takže já dostanu tu, raz, dva, tři, jebe!